Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Milost našeho Pána Ježíše Krista, láska Boží a společenství Svatého Ducha, ať zůstává vždycky s vámi. Dobré ráno, vítám vás na mši svaté. Dneska je 29. neděle v mezidobí, pokud byste to chtěli vědět. A dnešní neděle je misijní nedělí, to znamená, že jednak sbírka bude věnována na misie a jednak se budeme modlit za misie. A prosím, uvědomme si, že misie to neznamená něco, co se děje někde v Africe, nebo něco, co dělají specializovaní pracovníci církve, kteří mají řeholní sliby nebo biskupské svěcení. Ale misie je něco, co by se mělo týkat každého z nás, protože hlásání evangelia by se mělo týkat každého z nás, i když zoufale nevíme, jak to dělat. Tak prosme při této mši svaté i za pomoc, abychom si uvědomili, jak to máme dělat, a za odvahu. Litujme svých hříchů, neboť naše hříchy jsou taky tím, co brání druhým lidem k přijetí evangelia. Čtení z knihy proroka Izajáše. Hospodinu se zalíbilo zdrtit svého služebníka utrpením. Jestliže dá na usmíření svůj život, uzří potomstvo, které bude žít dlouho. Skrze něho se zdaří Hospodinův plán. Pro útrapy své duše uvidí světlo, nasytí se svým poznáním. Můj spravedlivý služebník ospravedlní mnohé, neboť sám ponese jejich viny. Slyšeli jsme slovo Boží. Čtení z listu Židům. Sestry a bratři, máme vynikajícího velekněze, který prošel až do nejvyššího nebe. Je to Ježíš, Boží syn. Proto se pevně držme svého vyznání. Náš velekněz není takový, že by nebyl schopen mít soucit s námi slabými. Naopak, vždyť on sám byl vyzkoušen ve všem možném jako my, ale nikdy se nedopustil hříchu. Přistupujme tedy s důvěrou k trůnu milosti, abychom dosáhli milosrdenství a nalezli milost, kdykoliv potřebujeme pomoci. Slyšeli jsme slovo Boží. Pán s vámi, slova svatého evangelia podle Marka. Ježíšovi přistoupili Zebedovi synové Jakub a Jan a řekli mu: Mistře, rádi bychom, kdybys nám splnil, oč tě požádáme. Odpověděl jim: Co chcete, abych pro vás udělal? Řekli mu: Dej, ať ve tvé slávě zasedneme jeden po tvé pravici a druhý po tvé levici. Ale Ježíš jim řekl: Nevíte, co chcete. Můžete pít kalich, který já piji, nebo dát se ponořit v křest, ve který já budu ponořen? Oni mu odpověděli: Můžeme. Ježíš jim řekl: Kalich, který já piji, pít budete, a v křest, ve který já budu ponořen, ponořeni budete. Ale posadit po mé pravici nebo levici není má věc. Nýbrž je pro ty, kterým je to připraveno. Když to slyšelo ostatních 10, rozmrzeli se na Jakuba a Jana. Ježíš si je zavolal a řekl jim: Víte, že ti, kdo se pokládají za panovníky, tvrdě vládnou národům a velmoži jim dávají cítit svou moc. Mezi vámi však tomu tak nebude. Ale kdo by chtěl být mezi vámi veliký, ať je vaším služebníkem. A kdo by chtěl být mezi vámi první, ať je otrokem všech. Vždyť ani syn člověka nepřišel, aby si nechal sloužit, ale aby sloužil.
a dal svůj život jako výkupné za všechny. Slyšeli jsme slovo Boží. Pojďme k tomu dnešnímu evangeliu. Když jsme to evangelium četli ve středu na setkání nad Biblí, na faře, tak si tam kdo si všimnul toho, že jak čteme Markovo evangelium teď po nedělích téměř na pokračování, tak mezi tím úryvkem, který zazněl minulou neděli a tím, který zazněl teď, tak je tam pár veršů vynecháno. A ty verše, které tam jsou vynechány, tak ty se moc dobře hodí k tomu, o čem bych teď chtěl mluvit, tak kdyby vám to moc nevadilo a pokud byste to nevnímali jako zdržování, tak ty dva, tři vynechané verše teď ještě přečtu. Byli na cestě do Jeruzaléma a Ježíš šel před nimi. Byli zaraženi a ti, kteří šli za nimi, se báli. Vzal k sobě opět svých 12 a začal mluvit o tom, co ho má potkat. Hle, jdeme do Jeruzaléma a syn člověka bude vydán velekněžím a zákonníkům, odsoudí ho na smrt a vydají pohanům. Budou se mu posmívat, poplivají ho, zbičují a zabijí a po třech dnech vstane. A teprve po tomhle tam přistoupí ti dva Zebedovi synové, Jakub a Jan, aby ho požádali, o co ho požádali. V synoptických evangeliích, asi to všichni víte a je to trošku zbytečné o tom mluvit, ale budiš, tak v synoptických evangeliích v Matoušovi, v Markovi a v Lukášovi zhruba někde uprostřed, tak se Ježíš rozhodne jít do Jeruzaléma a všechno to, co je tam potom popisováno, je popisováno jako příhody, které se stanou na jeho cestě do Jeruzaléma. Ale základní vize je tam jasná, Ježíš směřuje tam, kde se o Velikonocích stane to, co se pak v Jeruzalémě stane. Tady to začíná v tom úryvku, který jsem teď přečetl a je tam napsáno, že byli sklíčeni a zaraženi. Jako kdyby už začali tušit, proč do toho Jeruzaléma jdou a úzkost by se mezi učedníky dala krájet a Ježíš místo toho, aby jim nějak dodal odvahy nebo aby řekl nějaký vtípek, který je rozveselý, aby nebyli depresivní, tak ještě k tomu přidává, syn člověka bude vydán velekněžím zákonníkům, odsoudí ho na smrt a vydají pohanům, budou se mu posmívat, poplivají ho, zbičují a zabijí a po třech dnech vstane. Ještě to korunuje tím, že začne mluvit o tom, co ho v tom Jeruzalémě potká. No a tohle je scéna, ve které se pak odehrává příchod těch dvou Zebedových synů, a najednou vidíme, že to spolu souvisí, protože ten Jakub a Jan si asi nemohli vybrat horší situaci, kde by ho mohli požádat o to, aby jeden z nich měl koryto číslo 1 a druhý koryto číslo 2 v Ježíšově království, než tuhle situaci. Vyznívá to nesmírně absurdně. Všichni jsou zaraženi, všichni se bojí, mají úzkost. Ježíš tam mluví o své smrti a o svém utrpení a teď ti dva ho začnou žádat o místa v jeho království. Ti dva učedníci jsou úplně mimo, jako kdyby vůbec neposlouchali, co to ten Ježíš předtím řekl, jako kdyby se tam zaobírali už tím, o co ho chtějí požádat a přemýšleli, kdo z nich bude sedět na pravici a kdo z nich po levici a kolik za to budou mít a jaké budou mít poslanecké platy a tak dále. A v tu nejhorší možnou situaci tam za ním přijdou. Možná, že není nic špatného, když by Ježíše požádali o to, aby jeden z nich byl po jeho pravici a druhý po levici v jeho slávě, ale je to špatné v téhle situaci, je to naprosto nevhodné. Podobně jako asi není nic špatného bavit se o tom, jaké dostanete dědictví, ale je dost divné se o tom začít bavit na pohřbu. Ta jejich prosba není neetická, ale v té chvíli to prostě vyznívá trapně, absurdně a nevhodně. Ježíš jde na smrt
a oni se baví o korytech. Člověka napadne, jestli náhodou u nás, křesťanů, to není taky takhle. Pokud bychom náhodou někdo z nás chtěli být křesťany nejenom podle jména, ale opravdově a životem, tak jestli si to náhodou nenadefinovat tak, nebo jestli to nelze nadefinovat tak, že bychom se měli pokusit smýšlet, jednat a zaujmout takové hodnoty, aby nám nebylo trapně před Ježíšem, který se rozhodne jít do Jeruzaléma, aby tam trpěl a zemřel. Aby to nebylo nevhodné před tímhle jeho úmyslem, který tady zjeví apoštolům. Možná, že je mnoho věcí, které sami o sobě nejsou hříchem ve smyslu toho, že by se dali vměstnat do desatera božích přikázání. Nebo že by člověk tím někomu škodil nebo někomu ubližoval, když třeba tenhle postoj zaujme. Ale jsou to věci, které neobstojí před tím, když Ježíš říká svým učedníkům, že půjde do Jeruzaléma trpět a zemřít. Jsou to postoje, při kterých člověku je trapně, když si uvědomí, ve které situaci to dělá nebo říká. Tak ještě jednou, to nemusí být postoje, které by byly nemorální, ale jsou to postoje, které jsou hloupé vzhledem k té situaci, že náš Pán jde do Jeruzaléma trpět a zemřít. Mohou to být lidé, kteří to chtějí někam dotáhnout a kteří chtějí získat nějaký post, což samo o sobě samozřejmě není nic špatného, a proč bychom to neměli chtít někam dotáhnout a proč bychom neměli chtít získat nějaký post. A třeba proto ani nepoužívají nějaké nemorální metody ve smyslu, že by někoho uplatili nebo někoho přišlápli nebo někoho znemožnili před šéfem, aby toho místa dosáhli. A určitě ideálem křesťana není člověk, který celý život žmoulá čepici a nikam se nedostane. Ale někdy to jsou postoje, kde nejde o to, aby člověk něčeho dosáhl nebo něčemu posloužil, ale třeba jenom, aby si něco dokázal, nebo třeba jenom proto, aby se zahřál někde na výsluní, nebo třeba jenom proto, že mu dělá dobře, že mu lidi tleskají nebo se na něj lidi dívají. V tom smyslu, jak my kněží se někdy smějeme, že někdo může mít nemoc, že se mu zapalují knoflíčky na klerice, jakože už by chtěl, aby mu zčervenali, nebo cingulum, aby mu zčervenalo na klerice. A všechno je v pořádku, pokud k tomu těch nemravných metod nepoužije, ale jak to obstojí před tím, když si uvědomím, že Ježíš jde do Jeruzaléma, aby tam trpěl a zemřel. Když jsme měli exercicie před kněžským svěcením, tak ten kněz, který nám je tam dával, tak vzpomínal na litoměřický seminář a vzpomínal na to, že tam procházel chodbou, kde tam na jedné straně byl obraz trpícího Krista, pověšeného na kříž, a na druhé straně chodby byl obraz nějakého kardinála v purpuru se všemi těmi cingrlátky a s vlečkou. A že vždycky, když mezi těmito obrazy procházel, takže si celých těch 5 let litoměřického semináře říkal, tak kterého z těch dvou pánů chceš následovat? Kterému z těch dvou pánů chceš sloužit? Jak chceš svou kněžskou službu směřovat, aby se více podobala tomu obrazu nalevo anebo tomu obrazu napravo? A nebo to také může být z úplně druhé škály spektra, že kyvadlo zase vychýlíme úplně na druhý konec. Ne pyšná snaha něčeho dosáhnout, ne z nějakých bohulibých úmyslů, ale kvůli tomu, abych se někde vyhřál na výsluní. Ale naopak, to mě připomnělo přednášku Marka Váchy, kterou jsem poslouchal někdy minulý týden. A on tam mluvil o acédii,
což je jeden ze sedmi, z tradičních sedmi hlavních hříchů, který my Češi překládáme jako lenost. Acédie jako lenost. Jenomže když se řekne lenost, tak si představíme to, že jsme třeba líní vysát obývák, nebo že spíš než abychom se učili, tak si pustíme hokej a asi to nepovažujeme za něco, kvůli čemu by se hroutil svět, nebo kvůli čemu bychom měli zapomenout na Boží království. Ale ta acédie znamená něco jiného než lenost. Ten Marek Vácha to tam vykládal jako přestat se starat o to, abych byl člověkem. Rezignovat na to, k čemu jsem povolán. Svůj život už jenom nějak přežít, nějak doklepat a nedopustit se moc velkého počtu hříchů. Prožít svůj život tím, že budu sledovat videa na YouTube, anebo že budu hrát videohry. Prožít svůj život tím, že se budu dívat na televizi. Prožít svůj život tím, že radši nebudu vycházet z domu, protože kdo ví, co by mě tam potkalo. Mluvil tam taky o fenoménu mladých lidí, on tam mluvil o Japonsku, kdo ví, třeba to někoho postihlo i u nás, kde prý je to naprostý fenomén, že mladí lidé často po studiích na škole prostě zůstávají zavření ve svém pokojíčku, kde mají internet a kde nevychází a jsou tam živeni svými rodiči a nedělají nic a prostě snaží se svůj život jenom nějak přežít. Acédie jako rezignace na lidský život, jako rezignace na to, že v mém životě by mělo o něco jít. Rezignace na to, abych se, když se na smrtelné posteli na svůj život podívám, abych z toho měl dobrý pocit něčeho, co dávalo smysl. A to není něco, co by se dalo vtěsnat do desatera Božích přikázání, jakože by bylo vysloveně hříchem zahrát si videohru, nebo jakože by bylo vysloveně hříchem podívat se na Netflix. Ale jestliže člověk nemá ve svém životě nic jiného než tohle, tak nějak rezignoval na celý svůj život. A opět, není to něco, co by bylo vyloženě samo o sobě hříšné, ale jestli tenhle postoj obstojí před Kristem, který se nezavřel v sobě samém, ale který se vydává do Jeruzaléma, vychází do Jeruzaléma, aby tam dal svůj život jako oběť za všechny. Jestli náhodou mi nebude trapně před tím, který se rozhodl svůj život dožít až do úplného konce. Takže ještě jednou, jak žít svůj život, otázka křesťana, jak žít svůj život, aby mi nebylo trapně před Ježíšem, který oznamuje svým učedníkům, že půjde do Jeruzaléma, tam bude trpět, tam bude zavržen, tam bude vydán pohanům a tam zemře. Jak to udělat, aby mi před ním nebylo trapně? Protože je ona misijní neděle, tak je mou povinností dnes přečíst dopis Jána Leoše Halberstáta, což je národní ředitel papežských misijních děl v České republice. Vážení a milí bratři a sestry, srdečně vás zdravím. Jděte a pozvěte na hostinu všechny, což jsou slova z Matoušova evangelia. To je letošní téma Světového dne misií, u nás známého pod názvem Misijní neděle. Ta je pozváním i novou příležitostí k oživení našeho misijního postoje, který se projeví podporou misionářů v dalekých zemích i naším zapojením do misie v českých zemích. Z misijního poslání církve nikdo není vyloučen. Vidíte, já jsem to říkal a teď to potvrzuje i pan Jáhen. A Pán od nás všech očekává, že se odvážíme vydat tam, kde chybí naděje a důstojnost. Tam, kde lidé žijí bez radosti z evangelia. Během misijní neděle se všichni společně modlí a finančně přispívají do Světového fondu solidarity, ze kterého jsou podporovány projekty na pomoc potřebným a mladým církvím ve všech kontinentech skrze projekty papežského misijního díla šíření víry. Využívám této příležitosti, abych vám upřímně poděkoval za modlitby,
a za veškerou podporu papežských misí v loňském roce. Jsem opravdu hrdý nadávce z České republiky. Díky vaší štědrosti jsme poskytli pomoc chudým lidem v 6 zemích 3 kontinentů částkou více než 18 milionů 100 tisíc. Pomáháme jak v Zambii, Malawi, Ugandě, Bangladéši, Srí Lance a Papui Nové Gvineji s pastoračními a edukačními projekty. Podporujeme katechisty, provoz křesťanských rádií, stavby a opravy kostelů a kaplí. Pomáháme lidem zlepšovat životní podmínky. Podporou řeholních kongregací a diecezních organizací podáváme pomocnou ruku všem potřebným. Papež František vybral letošní téma s důrazem na 3 slova. Jděte, pozvěte všechny. Je to apel na naší neutuchající činnost, s kterou máme jít do svého okolí s naléhavým pozváním, ale také s velkou úctou a laskavostí. A teď citát papeže Františka. Poslání přinášet evangelium každému stvoření musí nutně mít stejný styl, jako má ten, koho hlásáme. Což je tedy Ježíšův styl, jestli to dobře chápu. A tak učeníci misionáři činí radostně, velkodušně a s vlídností, která je ovocem Ducha Svatého v nich, bez nátlaku, bez donucování a bez proselitismu. Proselitismu znamená přetahování, lanaření z jedné církve do druhé nebo z jedné víry do druhé za každou cenu. Vždy s blízkostí, soucitem a něhou, které odráží Boží způsob bytí a jednání. Třetí slovo se týká příjemců pozvání. Všichni znamená, že z tohoto pozvání není nikdo vyloučen. Kristovi učedníci misionáři mají vždy na srdci starost o všechny lidi v jakémkoliv sociálním nebo morálním postavení. Je třeba pouze říci ano tomuto bezplatnému božskému daru, přijmout ho a nechat se jim proměnit. A teď už pokračuje pan Jáhen. Prosme i dnes o Mariinu mateřskou přímluvu za evangelizační poslání Kristových učedníků. S radostí a péčí naší matky, se silou něhy a lásky, kráčejme a přinášejme všem pozvání krále spasitele. Svatá Maria, hvězdo evangelizace, oroduj za nás.